Takže dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás u dalšího partu a hned si zastřílíme, protože jsem samozřejmě, minule jsme skončili hned tady, takže já navazuju hned. Protože oh shit. A předpokládám, že tady bude ještě ano. Dobré. Až pět. A hodíme ještě 15 minutek, doufám, že se, oh! Doufám, že se trošku budu aspoň lékat, ne jak to minulém partu, tam to bylo docela na nic. Protože prostě proto. Ta hra už si to tak prostě vybrala. Že zase tak strašidelná není. Ne! A ty intervaly těch lékaček tady jsou docela na hovno. Ne, zase tady ten frajer do hajzlu. Na, tu máš granáty prostě. Ještě. Je, ne, počkej. Čím se to měnilo? Alot, dobré. Doufám, že bude tak blbý a půjde tam tudma, jo, je. Ty vole. Jo, prostě, teď jsem do něho vyšil nějaké střely, dva granáty, a ještě tady tohle dvakrát a nic. Já nevím, prostě. Jo, tři střely prostě potřebuje. A ještě k tomu, prostě granát, aby mu uprdele vybuchl a prostě ještě střílet do něho, jo, takže. Říkám, tady ta zbraň nic moc, ještě že mi došlo. Ne, nedošlo. Mě došlo něco jiného. Kamo, ty máš docela tvrdou lepku, čím jsi se udělal ze zemi tady. Tak si vemu. Jo, je prostě zatím nuda. Jo, tam ještě. Já nevím, já jsem to možná říkal už minule, já jsem to říkal už tisíckrát, ale už se kurva těším, až to dohraju tu hru. Vrhnu se nějakou fakt strašidelnou. Kterou mám už vybrané, jednu z těch. No. Uvidíme, no. Jsem se dlouho nedíval, jak, protože já vždycky, když nahraju třeba, já nevím. Když nahraju, no už tam je. Kdy vás tam je? Počkej, já mu dám surprise, vole. Turety, ty vole, já jsem říkal, že budu používat, vole. Wow, demence, to jsem nechtěl, ne. To hajzlu, vole. Demence toto. Si hodím granát pod nohy, vole, debil. O čem jsem to mluvil? Jo, že prostě vždycky, když najedou třeba, já nevím, tři party toho firu. Najednou, jo, třeba 3/4 hodiny. Tak pak se, než bych se díval, co mě čeká, ale podívám se prostě na nějaký cizí letplay, jak daleko jsem, jo, prostě si najdu někoho, kdo to dohrál celé. A cca se podívám kolik minut, ještě, wow, ty kokot, vole, ne, tam jsou zase tam ti frajeři, a už, ne. Jsem to přivolal, kurva, a zabili tady vojáky, a je to v hajzlu. A kolik ještě nahrávám, ano, ještě nějakých 12 minut, to znamená, že se určitě potkáme s těma krtkama zas. A s kondomama. No, F5, ty vole. Ber. No a je to v hajzlu, je to to, co jsem přesně přivolal vždycky, že vždycky prostě. Nevím, co chci. Pro vás dobře samozřejmě, ale pro mě ne. Ne. Krve jak z prase jde. Když se tady začalo něco kurvit a to se mi nelíbí. Ty pičo, wow, klidek hoši, po jednom. No do hajzlu. Wow! I'm out of here. Ne, ty vole, wow. Oh. Ne, klid. Au! Tu máš, ty vole, tady tímhle, mu to nic nedělá, ne. Potřebuji zbraň. Na! Kde jste? Ty vole! Já jsem minule, jo, už jsem, wow, po jednom hoši. Ty vole, fuj. Já už jsem si, ne, přebím zrovna, au!
Já jsem minule říkal, že mi nic nedělá, jako ten tady ti frajeři. Ale já jsem si nevšiml toho, že... Já jsem říkal, že jo, mě neubírá vůbec životy. Ale jsem si nevšiml toho, že... Slyším tě. Jo, tam si. Já jsem si nevšiml toho, že mi ničil jako prostě armor, víš to co, prostě. Takže jakože docela ubírali, co jsem se tak díval. Já potřebuji nějakou zbraň normálně tady tohle na hovno. Kyble zasrané, vole. Dej se. Tam jsem viděl ještě oči vzadu. Tu je někde. Na jeden pryč. No a já jsem v hajzlu, protože nemám, nebudu tu vojaci teďka, já nebudu mít zbraň, nebudu mít ten, chápeš? Čím střílet do nich. No, to je zase super, že tady je 1000 lékarníček. No, aspoň tohle si mám. Ne, super, takhle, to jsem přesně chtěl. To by na ně aj mohlo platit, vole. No, hovada, je 5. No, tak jsem to zase přivolal, ty vole. Okej. Okay. Tam se budu muset asi dostat. Uvidí to, vole, to mi řekni, že... No. Co tu? Nic. Dobré. Tunel jak cip. Ne, tam. Doufám, že bude další interval, aspoň když tam skočím. Prosím. Není. Lampa tady se jenom houpe. No, to je v hajzlu. Ne. Ne. F5, vole. Kolik ještě? 10 minut, ty vole. Já nevím, buď na... Oh! Buď na mě vyskočí... Oh! No kurva, kde to jsem zas? Já jsem chtěl říct, že buď na mě vyskočí někdo ze předu nebo ze zadu. Ne, tu jsem... Já musím tam, ty vole. Hej, na mě se rozběhne kurva nějaký nosorožec ze zadu, já to vím, nebo něco se stane. Něco se stane. Ne, mě to tam tahá. Wow, ne, já tam nechcu. Ne, nechci, ne. Wow. Kurva, a zbraně mám kde? Ne, já se topím, počkej. No do hajzlu. No do hajzlu se koupu v kečupu někde. Já chci pryč. Počkej, jak se mám odsud dostat? Nemůžu vyskočit ani. Co tě za sračku, ty vole? Musím to pít? Je blbost, ne? Jo, tady, aha. Jdem. Světlo. Tyhle, fuj, kde to se... Wow! No, takové psycha mi nedělejte, vole. A dveře prostě otevřu a už tu nejsou. No, lolec. Ne, nestopnout do toho, ne! Fuck! Ne, hej, wow. Hlavně nestoupnout do krve, nezamastit si boty, ne. Ok. Co to tam je za borce zas? F5. Ne, zas ho něco odtahlo, ty tady zas budou nějaké... Wow. Wow, hej, ty dveře prostě. Ty krávo, co to je? Prostě po stěně, vole, dívej se. Už tam není. Co to bylo do hajzlu? Zase ten, tebe zase odtáhnou, kamo, to nemá smysl vůbec. Si dělat o tebe nějaké starosti. O to je můj s tím. Skript, vole, to je jasné, teď se leknu. Já jsem to věděl, kurva, co to dělal s hlavou? Ty pičo! Já jsem, ty vole, ne. Kurva, ještě řeknu, vole, to je jasné, že se leknu, vole. Já se fakt leknu. Já jsem furt v tom snu. Furt dveře zabugované, čum na to. Já si myslím, že už jsem se probudil, ty vole, ne. Co to je? Kde to jsem? Kurva, ty hlasy, zvuky, tady někdo šeptá zas. Stopnu do krve. Ty pičo, zase! Wow. Je mi to úplně to vypadlo, já jsem to úplně na to zapomněl, vole.
No ty kravo. Přebit. Já jsem na to úplně zapomněl, na ty stopy. No to bylo to, co mi podvědomě říkalo, nestopej do krve, zašpiníš si boty. Ano, krci vylezou. Ne, ty vole, nemocnice. Hej, ty dveře mě fascinují prostě. Trošku deja vu. Trošku víc deja vu, akorát tady to nedám, protože tady jsou tady ti chujové zas. Hej, tak ale bych dořítil už s tím. F5. Který debil by takhle stavil místnosti, vole. Ne, nech mě. Ale tak to už si děláš kurva země srandu, ne? Dveře do toho, do země a... Magnetické stropy, vole. Ale tak to je psycho toto, to je jak fakt jak někde nějakém... To se mi líbí tady to, jako... Musím říct, že... Ty fole. Já jsem furt na tom stejném místě, vole. Já jsem tady měl holušky, vole, prostě. Ne, naopak. No ty vole. Já byl jsem si jistý, jakože už mě nic nepotká. Jak jsem tam vyšel potom a potom ještě teda něco, jakože... Opět. Checkpoint F5. Kurva, zase neusnu v noci, zase na mě budou lítat kondomové. Třicet cest. Nic. Hej, tam se dá dostat, ale. Ne, asi. No tak, běž tam. Nechcu té slomu, potřebuji takhle skrčit. Skoč tam a skrč. No, ty vole, už tam jsi. No, ty vole! Ne, tam se budu muset dostat někudy jinudy asi. Sedu na to. Co tu je dole? Dostanu se nahoru, když tam skočím. Se budu muset. Jsou tam frajeři. Tak asi budu muset takhle. Jeden granát. Hej, hodím tam tu retu, že? Like a boss. Počkej. A jsou 100% oni? Jsou to zase tam ti stojící čuraci? Jo, jsou to. Tak počkej. Super. To by mohlo pořešit tam trošku aspoň. Jsme nezničili, ale. Ne, nezničili. Sejmi ho! Hey, nice. Turety for the win. Proč jsem je nepoužíval dřív? Ještě nějací frajeři? Jo. Jak si tam s tím hraje, vole? Ty pičo. Ještě hoši, co nejvíc. Nemám naboje, takže potřebuju, abys mi pomohl, kamo. Hlavně doufám, že nebude střet po mně, vole. Oho, ty dáš frajer. Dej mi ho. Jak tam, to, kdo to kopl, kamo, a rozbil to. Co mi tady rozbíjíš, běže, vole. Hej, ale... Devítka for the win. Dobře se mi chodí. Počkej, ale co si vemu? Místo tady ty pičoviny, já už začnu sbírat normálně tady tyhle radši. Jo, prostě tam to je úplně nachuja ta zbraň. I když mohl bych ji vyplýtvat ještě, že jo. Ještě tam nějaké No, tak já to vyplýtvám a... OOOOOOO! Ty kokote! Zrovna jsem o tobě mluvil, vole. Na, chytej. 3, 4, no co děláš prdele. 5, 6. No, 6 rán, vole. To je na ovno. Doufám, to nevím, já jsem tu měl tu turetu, ne? No, vlastně on ji rozbil, že? A vezmu si tady tohle. Já ale dobře jsem je pokosil, víš co? Ne, ještě tu je jeden. Nebo víc. Dva. Vtipný. No. Říkáš jak nějaké zvíře, vole, slon nebo tak něco. Prostě žirafa, vole, když... Chápeš? Se množí. Don't move again. Pjač! Kam mám jít? Nahoru? Asi jo. Ještě to tady pročekuju. Nechcu. Tady to bude určitě na otvírání, jo. Počkej, tam ještě. To tok. Dám takhle.
Počkej, ale turety teďka budu si šetřit, protože to je strašně dobrá věc, když bude někde, budu na nějakém otevřeném poli a budu tam prostě, budu vědět, že na mě půjdou ti svině. Tak prostě tam to hodím. A tady to nemá moc cenu. Jo, tak musím to obejít. Kolik nahrávám? 15. Nic, já jdu už to ukončit. Protože mám to dneska až po krk. A to znamená, že tady to prostě ukončím. Judonci. No a budeme pokračovat tam, kde teďka se to uložím. Ještě se podíváme teda nahoru do těch dveří a tam už to prostě. Aspoň budeme vědět, co nás čeká příště. To je vždycky takový teaser. Fůz mě tyhle zabradlí mě tady chytne, ne? No, tak tady to vypadá docela nadějně. Tady by mohla být nějaká lékačka zase. Co to je? Jo, to je třeba komet. A, nechám si toto. Dobré, takhle tady to ukončím, budu pokračovat příště. A to je asi všecko. Díky za pozornost, lajky, komentáře, za všechno. Děkuji za odběr samozřejmě, pokud se rozhodnete mi dát. Ať jste na tom kanále nebo na Horrorboxu. Všude budu rád samozřejmě. Tak jo, mějte se, díky a čus! Tam nějaký frajer vzadu, nějaký jako fatkas. Počkej, co to máš? A, co to? Hej, tam je nějaký, ono mi vyskočí, bolečím jako. Co dělat s hlavou, vole? Ani, ty taky. Mazar. Nějaký meditující Číňan, kurva. Wow. Taková grupa ak... A ty děláš co, kámo? Fuj, vole, hovada, tak odsud pryč, co nejrychleji, ty vole. Tak bacha.